Tak já jsem Vinkýř, vítám vás u nového týdenního week vlogu. Máme teďka momentálně teda pondělí za 10 minut, 1 hodinu odpoledne. Jinak jsem taky zapomněl informovat o tom, že jsem u kadeřníka, ale já si myslím, že za ten týden, dva týdny jste si to asi všimli. Stejně i to, že jsem ostříhaný, jednou spíš i oholený. Což věřím tomu, že jste taky všimli. Jinak, co se týče tohoto týdne, tak v sobotu vlastně já mám v plánu jet do Brna, protože poté máme v plánu vlastně s Ondrou, s Patrikem a nejspíš i s Terkou na jeden takovej výlet, takový trip po jihu Moravy. Máme tam v plánu natočit velice zachovalou lokaci a bude to vážně nářez, takže vlastně už tuto sobotu odjíždím. Samozřejmě uvidíme, jak jdou finance, ale o tom samozřejmě budu ještě informovat, že pokud to vyjde, tak jo, my jsme mali natočit konečně po dlouhé době urbex, protože poslední urbex, který vyšel, tak mám pocit, že byl zrovna opuštěný drážní dům, který jsme natáčeli v jednom městě krajském a docela to má velký úspěch, přes 1400 zhlédnutí. Od té doby samozřejmě nevyšlo další video, což asi měsíc minimálně, takže budu muset to zase napravit. No a zase někam vyrazit na urbex, aby řekl popravdě, už mi to docela chybí. Takže to je tak, počasí, no, dneska celkem dobrý. Takže doufám, že nám aspoň dnešní den trošku vydrží. Samozřejmě máme teda už za chvilku jednu, takže já si pomalinku obleču a vyrazím zase do práce. Takže to je asi něco takhle k tomu. No a jinak také bych chtěl i dopředu informovat, samozřejmě je to za 2 měsíce, necelý měsíc a půl, ale opět zase po roce budu mít narozeniny. No a v plánu mám jednak vlastně natočit nebo takhle udělat livestream, takže budu moc rád, když přijdete na narozeninový livestream v nedělu 9. června, asi někdy v 6-7 hodin večer, takže budu moc rád, když přijdete, pokecáme, no a můžeme tak nějak být i více naživo, takhle aspoň se vidět a můžete mi případně i popřát. Jinak 8. června tady v Olomouci má být retro festival, který je vlastně v sobotu, takže v sobotu mám v plánu s mámou i s jejím přítelem vlastně, že půjdeme na retrofestival, takže aspoň ty svý narozeniny, které mám 7. června, což je v pátek, oslavím a tím pádem aspoň trošku přivnané myšlenky. No, takže asi něco takhle k tomu. Já teda už pomalinku vyrazím na cestu, to stihnu. No a přemýšlím, jestli mám i pěšky nebo autobusem. A to venku vidím, že je hezky. Tak proč to nezvolit pěšky? Tak už máme momentálně večer, něco po 10. hodině. Do týden v sobotu mě čeká teda cesta do Brna a potom dále na jižní Moravu s Ondrou, s Patrikem a s Terkou. A můžu říct, že se strašně těším. A doufám, že to dobře dopadne a že se dostaneme tam, kam potřebujeme. Tak máme momentálně další den, tím je momentálně středa. Máme 1:15 odpoledne. Jinak, co se týče této soboty, mám plán vlastně vyrazit, tak u mě to zatím vypadá, že nejspíš asi já nepojedu, protože prostě co se týče financí, není to úplně dobrý. Zkusím samozřejmě ještě něco vymyslet jinýho, prostě zkusím to ještě nějak vyřešit, že bych mohl vymyslet prostě nějakou jinou alternativu, ale uvidíme, jak to celé dopadne. No, pokud to samozřejmě dopadne dobře, tak by to bylo fajn. Protože hrozně rád bych chtěl někam jet a prostě je to pro mě dost důležitý. Takže uvidíme, jak to celé dopadne. No a jo, to by asi bylo tak nějak všechno. Já teďka mám tam do práce, tak ať nepřijdu pozdě, nevím, za chvilku mi jde autobus asi za 10 minut, takže si bys mě trošku pohnal. Protože nechci dneska pěšky, hlavně prší tam, takže docela chladno, ale uvidíme. Tak máme momentálně další den, tím je čtvrtek, máme po 10. hodině večer. Jinak, co se týče teda soboty, tak nakonec dobrá zpráva a to, že nakonec já pojedu. Já jsem nějak v práci trošku domluvil a dohodl,
takže nakonec to dobře dopadlo, takže nakonec teda tu sobotu jedu. Samozřejmě Patrik ještě o tom neví, mezi tím, co natáčím teďka toto video, takže mu to samozřejmě sdělím a myslím si, že určitě bude mít radost, protože sám docela říkal, že by byl moc rád, kdybych jel, takže mu to jdu sdělit a uvidíme jeho reakci. Tak máme momentálně další den, tím je pátek dopoledne, teda ještě musím skočit do obchodu. Jednak na zítřek musím koupit si nějaké jídlo a pití, abych měl na cestu. No a jednak samozřejmě teďka doma jsme měli aspoň něco. A zatím se teda zítra odjíždíme, nebo já teda odjíždím ráno. Jedeme to nějak o půl osmé, takže tam budu 9 hodin v Brně. Tak akorát se půjdu autobusem. Tak se teda strašně těším, doufám, že nám vyjde počasí. A uvidíme, no. Tak mám momentálně už 14 odpoledne. Naštěstí mám nakoupeno, co jsem potřeboval, ať už se jedná jídlo a pití. Jinak jsem nakonec teda včera s Patrikem mluvil, se zapomněl ještě říct. Jsem mu o tom nakonec řekl, že jedem, tak úplně nadšenej, takže aspoň fajn. Takže zítra vlastně odjíždím, o půl osmé ráno jde autobus a kolem 9 budu v Brně, takže samozřejmě zase budu všechno natáčet. A vidím, že mám trošku nějaký prach na čučce, takže se moc těším a všechno budu určitě zaznamovávat a natáčet. Takže určitě tento týdenní vlog bude dost zajímavý a doufám, že aspoň počasí vydrží, protože bych chtěl zítra vyzkoušet dron, který mám pro doma, jsem ho nevyzkoušel, ale zatím, co dneska fouká, tak doufám, že nebude foukat ani zítra, ale uvidíme. Tak už máme momentálně večer, něco chvíličku po 8 hodině, a teda dřív z práce domů, takže rozhodně také i výhoda, jednak z toho důvodu, že aspoň můžu dneska i dřív spát, protože zítra brzo ráno vstávám, zítra mě čeká cesta do Brna, takže všechno budu samozřejmě natáčet. A když si děláme počasí, já myslím si, že by zítra mohl být hezky. No, takže to asi tak, já teďka momentálně jdu domů, no a půjdu se ještě nachystat věci. Tak tři krásné ráno, máme momentálně další den, protože sobota, něco v půl 7 hodině. Já teda teďka momentálně razím na autobus, protože mi za chvíličku jedem. Takže budu samozřejmě všechno natáčet, co rukuje. Musím říct, že jsem se celkem náhodně vyspal. A tady vlastně čeká hodina a 20 minut jezdím do Brna. V Brně bylo kolem 9 ráno, takže se těším. A co teraz asi spíš vidím taky, to, že Patrik se mnou ještě spí. Takže jsem mu napsal, že bych se vzhodl, že bych se jmen. Tak uvidíme, jaká dnešní bude cesta a využívejte týdenní vlog. Takže už se nám čas posunul, my jsme teďka momentálně pořád ještě v Brně, protože máme komplikace s dálnicí, jsou tady dlouhé kolony, takže zatím jsme tady ještě v Brně, ale už pomalinku ale jistě vyrazíme, teďka ještě někteří šli na záchod, někteří si šli nakoupit nějaké jídlo, případně pití, no a já tady víceméně sedím, no a dávám si tady chvilku takovou pauzu, takže teďka tady momentálně takhle stojíme a uvidíme, jak dlouho se tady budeme čekat. Tak už máme odpoledne a teďka jsme momentálně na místě. A jo, máme natočenou jednu lokaci. Teďka momentálně se jdu projít tady k současné Vranovské přehradě, takže se tam jdu podívat. Já sám, protože ostatní ještě něco mají na práci. No a co se týče dronu, tak ten bohužel nepoužiju, protože zkrátka je hodně lidí a myslím si, že by to asi nebylo zrovna shodný. Takže se tady projdu
podívat k Vranovské přehradě. A jo, uvidíme, jaký tam bude místo. Ono dneska je celkem pěkně, takže tady vidíte krásný okolí, hory, skály. Jsme tady celkem kousíček od Rakouska. Takže jdeme se tak k tomu a... Máme tady 3:15 odpoledne a jak jste mohli vidět, krásná přehradina, vodní nádrž. Což celo prošel, vyfotil, takže za mě spokojenost a za dnešní den fakt jako super den. Tak máme momentálně další den, tím je neděle, máme 9:30 ráno, momentálně ještě stále v Brně a než vyjde tento týdenní vlog, tak jsme teďka momentálně tady přespávali a jo, máme teda pro vás natočenou opuštěnou rekreační středisko, dokonce ještě máme opuštěný hotel a zámek, takže naprosto paráda a v plánu máme samozřejmě jednu velkou akci, dneska samozřejmě se pokusíme natočit takovou zajímavou opoutávku, takže doufám, že se nám to podaří a jo. Tím pádem bych ukončil tento týdenní vlog, doufám, že se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, odběr a zvoneček a těším se opět u dalšího týdenního week vlogu, který vyjde opět v neděli příští týden, takže užívejte pokud možno nedělní den a těším se zase brzy u nějakého dalšího videjka, zatím ahoj.